No to je teda situace. Kdo se v tomhle vůbec může vyznat? Já chci prostě a jednoduše láhev dobrého vína tak za 200. Ale těch jsou tu stovky. Pomoc! Volal jste mě? A vy tomu snad rozumíte? Ano, trošku. Na začátku je nejdůležitější zvolit, jestli budete pít bílé, růžové nebo červené. To záleží na spoustě okolností. Nejdůležitější je příležitost, jídlo a vaše nálada. Vaším nejdůležitějším pomocníkem je etiketa vína. Najdete na ní spoustu údajů, ale ty nejdůležitější jsou obsah zbytkového cukru, jakostní zařazení vína, ročník a odrůda. Zbytkový cukr ve víně určuje jeho sladkost. Podle zbytkového cukru víno rozdělujeme do 4 kategorií. Suché, polosuché, polosladké a sladké. Suchá vína chutnají nejméně sladce. Hodí se na běžné pití nebo k jídlu. Jsou svěží a nezahltí vás. Polosuchá a polosladká jsou již pro ty, kteří preferují sladší vína. Záleží ovšem na vaší preferenci. Samostatnou kategorii tvoří sladká vína, jako ledové či slámové. Ta jsou opravdu sladká a hodí se na speciální příležitost nebo k desertu. Dalším údajem je jakostní zařazení. To určuje vyzrálost hroznů při sklizni. Kategorie víno, zemské a jakostní jsou vína určená na opravdu běžnou konzumaci. Chcete-li ale objevovat zajímavé chuti, pak zvolte kategorii vín s přívlastkem. Vína s přívlastkem kabinetní jsou nejlehčí a převážně suchá. Přívlastek pozdní sběr označuje vína z vyzrálejších hroznů. Jsou chuťově bohatší a hodí se ideálně k jídlu. Kategorie výběr z hroznů může být trošku matoucí. Nejedná se totiž o víno vyrobené ze speciálně vybraných hroznů, ale pouze označuje vyšší stupeň vyzrálosti sklizených hroznů. Ročník vína napoví o jeho charakteru. Chcete-li víno ovocné, svěží, pak sáhněte po mladém ročníku. Máte-li chuť na víno plné, komplexnější, určitě zvolte ročník starší. Převážná většina vín je určená k okamžité konzumaci. Vína, která mají výraznou strukturu, plnou a dlouhou dochuť, ale mohou získat ležením. Možná nejdůležitějším údajem na etiketě je odrůda. O odrůdách si ale povíme něco více v příjemnějším degustačním prostředí.